Včera ti všichni v kolonii vymřeli na mor? Neměl si dost bylinek a jiné léky nebyly? No, to tady začínám zjišťovat, že džungle je docela asi hardcore. Já myslím, že víc hardcore je nějaká tundra nebo něco, ale ono to bude asi tohle. Protože jsem myslel, že tohle jsou ty léčivky, a ono to nejsou léčivky. Hele, Bramboride, co je tohle? Co to dělá? Co když to posekám a nezabije mě to? Zralé, co to je? Co to je jídlo nebo? Páchne jako hnící maso. To já vím, že existuje taková reálná kytka, ne? Ale... Nebo myslím, že existuje taková reálná kytka. Hele, půjdem lovit činčily asi. To se nedá, tady nic jiného není. Malý mrštný hlodavec, jejich kožešina je jemnější než cokoliv ve vesmíru, takže velmi cená a vhodná prodej. Že bychom si udělali činčilí farmu. Počkáme, teď nemůžeme zaměřit své snažení na chování činčil, ale časem se jistě dobéřeme k této činnosti. Hele, uši se vyléčila, to je krásný, slušná jídla, nevzhledné prostředí, ospalost, dostatečná, výborně, už se ti to zvedá, to je krása. Ta kytka bude nejspíš dekorace, jenom dekorace. Ty to nevíš, no tak to je, ach jo. Raflézie je největší masožravka světa, že jo? Jsem si říkal, u mě zase měl pes mor v Rimworldu. No a k čemu teda slouží? Myslíš, to je dekorace? Protože, aby nám nesežrala kolonistu jako. By bylo fajn, kdyby měla nějakou animaci a sežrala vždycky krysu, když běží kolem ní. To bylo dobrý. Dřevo, jak jsme na tom s dřevem? Dřevo je tady taková, taky takový kámen úrazu mi přijde. Pokácet. Abych se měl začít trošku víc připravovat nějaký jako na něco. Jako. A potřebuji ale, ať to doskoumá, sakra už. Dobrá, co potřebujeme teda dělat teďka? Teď potřebujeme dělat ošetřovnu, by to chtělo taky postavit. Tak kdybychom mohli postavit možná ošetřovnu. Tady. Možná. Místo těch ubikací dvou, který bychom tady... A nebo... A prej, vlastně já jsem to nedořekl předtím, když jsem četl ohledně toho mrazáku v džungli, tak je ideální udělat ten mrazák, že ho ve skále, samozřejmě, jak jsme měli my, ale je dobrý ho odizolovat jednou, minimálně jednou, samozřejmě, logicky, ale nejlépe třeba dvěma vrstvama skály nějaký, nebo prostě nějakýho kamene nebo něco, který líp izoluje prej než dřevo v té hře, že se na to jako i hraje takhle. Kytka je k ničemu, OK, tak kytka žere jen psi velikosti člověka a busty. Busty nemáme. Pošleme tam ježíka, schválně si sežere kapibaru. Kolonisti budou mít špatnou náladu. Jako kdyby byla poblíž třeba, že jo, tak budou mít blbou náladu, jako fuj, tady to smrdí, dej to pryč, doktore. Asi jo, hele. Hele, činčila. Hongabe, máš práci. Přišli nějaký opice? Takže si říkám, že, jako, že bych to tady ještě dál jako posunul. Tady bych to třeba takhle ještě vyto. A tady bych postavil kamenný ty nějaký, ale... Máme pískovce, kolik máme pískovce? 15. To vyjde přesně na 3 a já potřebuji víc. A prý automatický dveře pomáhají taky, nebo co? Ježíka ne, pak by se neměl s kým mazlit, to je fakt. Ježíka ne, pošlím tam... Kde je Robert? Roberte, mám pro tebe práci, ale. Hej, Roberte, pojď.
půjdeš prozkoumat tady tohle z toho. Raflézy, půjdeš prozkoumat. Takže vlastně jediná šance, jak tady získat léčivý nějaký, nebo nějaký bylinky, tak je buď to obchod samozřejmě, anebo si je vypěstovat. Tak uvidíme, snad nám těch 15, respektive 16 bude stačit, než se nám tohle z toho dopěstuje. A já potřebuji ve výzkumu hlavně, co dělá Santi, sakra. Jde jíst. Ne, přináší jídlo. To přinese zase takhle, ne? Já ti to zruším, ty. Škoda, že náš jediný výzkumník pořádnej... ještě už je výzkumnice, ale... No, 8 je lepší. Je taky jediný pořádný řemeslník, který by nám mohl udělat hadry. Jak jsme na tom vůbec s hadrama? Kmenové oblečení z látky, kmenové oblečení z látky. Tohle ještě by měli upravit, tohle, ten, tohle UI. To je hrozný. Tady tři tečky prostě, člověk si to nedočte. Zatmění slunce, okej. Okay. Vždycky probíhá sluneční erupce a zatmění slunce blízko po sobě. Dobrý zásah, Hongabe. Už neohrnuj. Tady ale nikdo není. Chápeš? Tady žádný jiný zvířata nejsou. Tady jsou sloni. Jsou tady nosorožci. Já si to radši projdu. Hele, tady jsou opičáci. Ty tady nebyli, ale předtím. Jsem přišli teďka v posledním dnu. Já to prostě nebudu... Mně nejde o ohrnování nosem. Mně jde o to, že prostě to tam nechci a nechci dopoužívat tuhle tu funkci. Já si to radši projdu, ať vidím, co tady je. Mně se to ani jako nelíbí, tohle jako takovýhle seznam. Kdyby radši zpracovali pořádně tenhle seznam, kdyby radši vytvořili jiný seznamy, který by tady mohli být. Ne, oni vytvořili něco, co je absolutně zbytečný. Si radši takhle projdu celou mapu hezky, aspoň se podívám, kde co je, si to připomenu, protože samozřejmě po týdnu jsem to zapomněl, že jo. Tady bez čekat zase nějaký smrťák. Tady jsou tři opičáci, to je všechno, tady prostě kromě nosorožců, slonů, nějaký želvy, ty jsou mi k ničemu. Kasuár je tady jeden, ten už je tady dlouho. Asi ulovíme toho kasuára. 10% šance, no. Hongabe se bude muset snažit. Profesionální hráčská hrdost. Řekněme. Hele, dochází nám sklad. Tak rozšíříme sklad aspoň. Asi to rozšíříme teďka klena max. S tím teda ale, že tady uděláme druhý dveře. Máme konečně docela dost dřeva. Což znamená, že budeme těžit další, protože tady ho člověk spotřebuje, se mi zdá, jako šílený kvanta. Tady nic není, tady něco je. Tak, jaké jsou maso? 1,7 dne. Hele, počkej, používá na to prostý jídlo. Z jedné suroviny. Mně přijde, že maso nebere. Že to vaří primárně z něčeho jiného. Brambory, primárně rýže a tak dále. Ale že z masa to bere až snad jako úplně posled, naposled nebo něco. Tak zjistí ze srandy, co je v té tajemné skále. Minule, když si tomu poslal kolonistu, tak to psalo info. Hele, nebudu tam, mám teprve sakra třetí stream, je to oblíbená série na YouTube, neskončím to hnedka. Počkáme si ještě, počkáme si.
Dominiku, ty chceš duelovat? Já nemůžu, já streamuju. To jde na YouTube tohle. No tak jo, počkej. Ti to akceptnu. Tak. Dneska mám štěstí. Dneska vyhrávám duely. To je druhý duel, který jsem vyhrál dneska. Nebo ulov slona, ale pamatuj, nemá klíční kost. Tak tuhle referenci nechápu. To nějak... To šlo přes moji hlavu. Bohužel to jsem nějak neto. To nevím, z čeho to je. Pánové, nemůžu furt duelovat. Nemůžu furt vyhrávat. Jenom je pešli k tomu, ale neprovádí s tím cokoliv. OK. O koho chceme přijít? Hele, uši. Ta uzina tady, to je vtipný. Pojď se tam podívat. Pojď to prozkoumat. Ten zvuk. Je super. To v noci vydává jiný zvuk té džungle. Hele, jako... Pánové, neštvěte mě. Neštvěte mě. Já dneska vyhrávám všechny duely. Jo, počkej. To jsou všechny duely proti Dominikovi. Všechny tři. I když to dával Ghost. Počkej. Teď to nejde. Tak všechny ty, co to napsalo, že jsem vyhrál, tak to bylo proti Dominikovi. Duel se nějak rozbil. Rozbili jste duel, hele. Dobrý. Přestaňme duelovat, nechme duely na někdy jindy. Uši nám tady prozkoumá starodávné nebezpečí. Jak se uši mi se jako přiblížila ke starodávné zdi, zaplavila jí zlověstný pocit. Netuší proč, ale cítí, že by v této zaprášené stavě mohlo číhat velké nebezpečí. Nebo se to mohlo číst tady. Okay. Pánové, nedueluju, to bychom se nikam nedostali už v tom streamu. Duelujte si mezi sebou, já mám do duelováno dneska. Dobrá, takže starodávné nebezpečí. Starodávné nebezpečí. S. Naposled. Tak jo, naposled. No, tak. Sakra. Vidíte to, a proto se říká v nejlepším přestat, protože pak prohrajete. Uši, běž si dělat, jdi si po svých uši. Hele, budeme muset asi začít lovit krysy, nebo já nevím. Uši má taky lovcuj. Ne, přináší dřevo, tak běž lovcovat. Ty vole, 300. Easy boy. Hele, oni to postavili docela rychle, jako, až na to bourání. Tomu bourání, rozebírání dali strašně nízkou prioritu. Proč dali brambory sem? Proč se to nevyjde sem? Vejde se to sem. Proč to... Co děláš? Ty plpko jedna, vole... Jde pod sem. To není normální, normálně. To normálně není normální. Voda rozflákala pytle s pískem. No. To je ale blbka blbá. Aby mi tam nespadla střecha v tom skladu. To je ještě malý. OK, ale pro jistotu... Tam necháme jeden nosný sloup. uh,
A je, Dominik jde duelovat o 600. What the fuck? Aj. Dominik dneska nějak boduel. Dobrá. Inspirace pracovní zapálení. Jeřábková Boraxis, tak to je krásné. Tak, dřevo, jak jsme na tom? 507, výborně. Já potřebované kova... Tady kamenictví. Kamenictví bych potřeboval. Aby začali zpracovávat ty kameny, já mohl udělat ten pořádný mrazák, ale to... To úplně asi nepůjde. Musíte počkat, až vždycky doduelujete do ostatní. Děláte v tom Braigl. Je, on je vlastně zatmění, asi říkám, proč pracují v noci a on je zatmění. Tak, OK. Zóna, skladiště, rozšiř mi to, děkuji ti pěkně. Tak, máme krásné už. A myslíte, že bychom to mohli už uzavřít? Nečinní kolonisté. Jak to, že máme nečinní kolonisty? Všechny máme nečinní kolonisty. Dobrá, no Santy, jediný Santy, kterýho bych potřeboval, protože je horník a já to potřebuji vykutat, a protože je řemeslník a potřebuji dělat věci, tak má práci výzkum, tak to nic. Dobrá, tak půjdeme, co půjdeme? Půjdeme stavět asi, co jsem chtěl udělat tady? Tady nevím, co jsem chtěl udělat. Uděláme pasti ještě. Uděláme ještě pasti všude tak nějak. Všude v džungli takhle budou pasti. A dřeva myslím, že tady budeme mít jako dost, takže na téhle mapě jak v Predátorovi tady. Get to the chopper! To byl můj nejlepší přízvuk Arnolda Schwarzeneggera. A lovit bychom mohli jít i opičáky, co? Hele, lovit bychom mohli jít všechno asi úplně. Takže budeme lovit tohle. Těch nosorožců se mi fakt nechce. Souls. Blbej stream, Darlone. Těsně vedle. Teď když duelovat v člověče, nezlob se, tak odvedla tak za 25 minut. Kurně špatný stream. Čau, Dané. Ale dobře zatím. Teď jsem to zakřik určitě. Dobře se nám daří. Jídla máme dost. Já nevím, co mám dělat dál, jako. Možná dvě výzkumné stanice, aby zkoumali. Hele, když budou mít dvě výzkumné stanice, budou zkoumat rychleji. No, ale oni se nikdy nedostanou k tomu pořádně výzkumu. Kde ještě na řemeslo? Hongabe, no. Tak to můžeme udělat prioritama. Hongabe dělá všechno, ty kráso. Fakt nejlepší kolonista, který jsem měl asi. Dáme ti toho lesníka. To uklízení, to máš za chvilku hotový právě, to je na prd. Z toho prostoru naposledy vylezlo jen 5 pavoučků, prostě brnkačka a sarkofágy plné otroků, ale chtěli si přidat. Já minule měl smrťáka a 6 kryokomor. Smrťáka pak zabil Robert nožem z plastu ocele. Já nepotřebuji ale teďka zvětšovat ten. To je právě to. Já to nepotřebuji zvětšovat.
Potřebuji zkoumat, jenže Santi je kde? Co dělá Santi? Proč Santi seká bambus? Santi nemá lesníka a seká bambus. Nebo to je jenom... jako slovní obrat, že seká bambus. On tam je dvojtečka, takže seká bambus. Já myslím jako, že seká bambus, jako... Víte, co myslím, jako seká bambus. Ne, on prostě šel... On šel sekat bambus. Který ani nemá za úkolovaný. Jo, vlastně má ho za úkolovaný, protože tam budou stavět tu past. Ale on není lesník. Kde to je? On má lesnictví nebo zemědělství na nule. A má priority... Smrťáka nožem? Kliká asi. Asi určitě kliká. Hele, oni ho chvilku do něj stříleli. A pak přiběh Roberta. Píchl ho do slabiny a smrťák to vzdal. Kameň... Běž do háje, přestaň kácet tvoje bambus, když to ani neumíš. A jdi zkoumat! Jeřábková, nemá co dělat. Můžete jít kácet, jestli vás to nebaví. Já to vím, Namasi, když jsem to před... Jako opravdu budeš psát to, co jsem před chvilkou řekl? Ano, musí pokácet bambus, protože to tam musí postavit. Jenže, za A, on nestaví a on nekácí, tak proč to staví a proč to kácí? Když má dělat výzkum, to nechápu, to mi vysvětli. Ne, ty vole, že to tam musí vykácet, aby tam postavil past. To jsem taky pochopil. Wow. Ne, to je úplně to, jak mě vytáčí tyhle činnosti tady. Protože nechápu ten smysl toho, proč teda dělá něco, co ani nemá přiřazeno, ani to neumí dělat. No, on to jako může dělat, ale neumí to. Ale přitom to dělá. A co teďka dělá Santi? Co děláš? Přináší, ty vole, víš co, Santi? Smrťák bez koulí, to je konec. To jsou asi 50. nákladní moduly, co jsou tady. To je výborný. Budeme mít miliardu rýže, kterou ani nemáme pomalu kam dát. Samozřejmě, že nemáme kam dát. Takže my to tady asi trošku rozšiřte. Zóny. Uvidíme. A tu mrtvou krysu jako nikdo nespracuje, nebo co? Máš to posunutý, já vím, že to máš posunutý, nemáš to posunutý, ale o půl minuty, ale o 700 vteřin. A není nějaký bloklej výzkum? Nevím, tady jako... Výzkum není jako ničí bloklej, nebo probíhá... Tady není nic, jako že by toto... Nevím. Prostě on, jediný, co mě napadá, že to bylo, ale to je 23, že to bylo v době relaxace. Ale to by snad, jo, to by teoreticky možná odpovídalo té hodině. Jakože, že to bylo v době relaxace. To jediný by dávalo smysl. Teda to, že nedělá to, co má dělat, ale že jde dělat jako pracovat něco jiného. Že možná sekání bambusu je pro něj relaxace, já nevím. Nevidíme Santi mu do hlavy. Podivní povalovači. To jsou hodně podivní povalovači. No a teď nám ještě budeme mít úrodu brzo tohodle. To fakt nevím, kam dáme to, když. Už jde. Hele, už je docela odvážná holka, protože ta se nám tady potuluje v noci džunglí. Jde lovit opice. Nebo co jde? Ne, ona jde sem se najíst. Ne, jde lovit opice, holka. No, už myslím, že se jde. Že se jde najíst jenom tak jakože mimo.
Výborně. Strefila i tuhle, ne? Ne. Celou noc loví opici. Ale schválně budeme pozorovat Santy, jo, protože to mě, tohle mě fakt... Santy jde jíst. Teď jsou tady. Tady už. Jde těžit, OK. Jasně, má horníka. Vyšší priorita. Pak by měl dělat kováře, krejčího, řemeslníka. Nic není zadanýho. A pak by měl dělat výzkum, až to dotěží. Jde dělat výzkum. Paráda. Počkáme si na... Počkáme si na... 13. hodinu. Skončí s výzkumem. Tak půjde dělat... Jestli půjde dělat něco jiného. Možná ztratil klíč. Myslím, že my jsme tak primitivní, že jsme ještě klíč ani asi nevymysleli. Si myslím. Jo, dotaz. Vidíte, to mě nenapadlo. Když rozeberu zeď z pískovce, dostanu pískovcový bloky. Nebo dostanu pískovec jako pískovec a budu muset zpracovat na pískovcový bloky. To je otázka do pléna. Já si jdu odskočit, tak mi to prosím napište. Děkuji vám pěkně a skladanou. Bloky. OK, dobrá. Tak to je výborný. To já si je rozeberu. A trošku tady vylepšíme ten, jo, hele, schválně, je 13 hodin, Santy jde dívat se na mraky, OK, to je v pořádku, máš relaxovat, relaxuj, dívej se na mraky, a jde zpátky, to, tak tyhle já nevím, jo, a ještě jsem si říkal, no, nemá nastaveno třeba ani 4, jako jsem si říkal, jako OK, když bude mít tak jako blbou, jakože 4, že to tady ani nebude vidět, ale on má 3 krejčů a je to tam vidět, tak jo. Nevím, co to bylo. Bylo to nějaké divné. Hele, rozeberte to. A uvidíme. Postavíme tam zdi. Tady. Trošku to změníme. To je náš mrazák. Mrazák v úzovkách. Pasti jsou už teda všechny postavený. Nejsou. Stavěj. OK. V pořádku. Možná dopředu postavíme ještě nějaký baráček. Nebo teda nějaký pokoj. Jo, a tu ošetřovnu vlastně ještě potřebujeme postavit. Uvnitř 33 stupňů, no tak to je masakr. To se spí skvěle, hele. Já potřebuji, aby si zkoumal, že já ti seberu i toho horníka. Má někdo ještě docela dobrý hornictví? Jeřábková. No, dobrý, 3 za 3. A kde to je? Počkej, ne, příkazy. Těžit. Vytěžte mi tohle. I tohle. Tu ocel tady zatím necháme. Jo, a mohli bychom i tohle. By tam chodili. Tak. By šlo. Řábková bude ale vařit. A teď už máme zase plno. Ptačí maso, brambory, krysí maso. OK. To je mi prosím jídlo. Estrva, tu máme bohatou. Hongabe selhala ve výstavbě. Hongabe, ty seš teda ale. Nám zhnilo maso činčilí, sakryš. 1,8, 1,5, krysí maso, opičí maso. A musíme udělat ten pemikan nějakej.
Dělejte, Pemikan, ať se zbavíme toho masa. Ale prdlajs, takhle jsem chtěl. Tak co, máme tady nějaká zvířátka? To je to, já bych potřeboval zabít ty zvířata kvůli kůži a kožešině. Ale je mi, maso je mi tak nějak jako prdplatný, protože ho nejsem schopen tak rychle spotřebovat. Oh, šajt, panter. No. Příbuzenské vztahy. Kdo bude odvážný a pokusí se ho ochočit? Uši. Pojď se najíst. Zasevá oblast. Ale prosím tě, běž ochočovat pantera. Aha, zvíře spí. Dobré, to se ti bude blbě ochočovat, když jsi noční sova. Slony. To víš, jo, ještě mě udupe slon. Dobře. Vezmeme kocoura Roberta a půjde lovit slony. Co ty na to, Roberte? Ochočit slony? Já teď úplně nechci jako ochočovat nějaký víc. On existuje, co jsem koukal, mod na to, že můžou ty kolonisti jezdit na těch zvířatech, taky to je docela vtipný. Já chci ochočit toho pantera, teda víš už, takovou číču větší. Ale nic jakože dělat si sloní farmu nebo nějakou nosorožčí nebo něco cokoliv. Já si pak udělám tu činčilí farmu. Ale jinak zatím teda asi ještě ne, no. Zatím na to prdíme, hele. Uši, ty jdeš spát nebo co jdeš dělat? Jo, tu želvu. Jak jsi na tom? Prší nám. Hele. Pojď ochočovat. Jsem zvědavej. Ryb uši. Člověka až takové plýtvání masem živých tvorů. No přesně. Přesně, jako nechci úplně plýtvat tady. Ne. Hele, píšky, tady nejsou pasti ještě. Jo, jsou, akorát nejsou postavený. Tady nemůžu? Proč tady nemůžu? Dobrý, postavte to takhle. Jo, my už zase nemáme dřevo, to jsem přesně čekal. Tak schválně, jak se to povede? Hodná čičinka, hodná kočička. Neboj kočičko, čič. Napapej si zkaženýho opičího masa. Co mu dáváš? Opičí, to říká opičí maso. Tak, napapej se hezky. Hodná kočička. Šance 14%, to není špatné. Tak nic, jdi spát. Jdeš házet kameny do kruhu. No, tak si jdi házet kameny do kruhu.